Zdravím všetkých, čo nás dnes sledujú. Dnes budeme rozoberať energie tohto roku a energie v nás. A na to som si pozvala moju hostku Zuzanu Zajdlerovú. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš, Zuzka? Dobre. Tak to je super. No my sme spolu vlastne už točili jeden rozhovor o astrotype, čo bolo vlastne akoby taká čínska kozmológia o nás, o poznaní samého seba. Presne. No a ja som ťa oslovila, že či by si nám mohla povedať niečo bližšie o tomto roku. Všetci chceme vedieť, čo nás čaká, neminie. A aby sme to vlastne prepojili s tým sebepoznaním vlastne. Pretože každý ten rok asi bude prežívať inak podľa toho, čo nesie v sebe. Tak čo nás teda čaká? Ono vlastně, kedy začal ten nový rok? Ten čínský nový rok začal 12. února teďka, což je minulý týden, nebo nevím, nějak prostě. Ano. Takhle a potrvá až do konce ledna 2022. Je to vlastně rok kovového buvola. Vychází to teda z té čínské kosmologie. Tam je vždycky... není to úplně jakoby předpověď, co nás čeká, ale to znamení, ten buvol, dává tomu roku nějaké svoje vlastnosti a nějaký potenciál a říká nám to, jakoby, k čemu bychom mohli ten rok využít, tak aby bychom si jakoby nevyčerpávali svoje vlastní energie a aby nás to podpořilo na té naší další cestě. Jo, takže to není úplně předpověď ve smyslu stane se to a to. Škoda. Ale ta čínská astrologie vždycky, jak v tom astrotypu, v tom, kde člověk pozná sám sebe, dá nějaký potenciál, kým já můžu být, tak o tom, na tom roce to je o tom, jaký podmínky ten rok může jakoby přinést. Presne tak, aká sa vytvorí sa úrodná pôda pre niečo, a či už my to využijeme, alebo nie. Práve. Samozrejme, vždycky každá mince má dve strany, že jo? Takže to znamení prináší, ať už podmínky příznivý nebo nepříznivý. A my bychom, jakoby, je dobrý si být vědom těch nepříznivých, ale snažit se spíš využít ty příznivý, aby mě to posunulo v tom životě zase někam dál. No skvělé. No a čo teda znamená ten buvol? Takže já mám tu čínskou kosmologii vlastně ráda proto, že ať už se jedná o to sebepoznání, tak mám v sobě nějaký znamení a ty čínský zvířata jako by umím představit, jo. Když se řekne je třeba kůň, tak jaký ten člověk asi bude, když se řekne právě buvol, jaký ten člověk bude. A při té energii těch let je důležitý vycházet z toho, že ty zvířata jdou za sebou jakoby v cyklech. Jo, vždycky ten zvěrokruh začíná krysou a pokračuje to vlastně jejich 12, takže se vystřídají během 12 let a končí to vždycky vepřem. No a tady je právě důležitý si uvědomit tu návaznost a z čeho vycházíme. My vlastně vycházíme z roku 2020, kdy vládla kovová krysa a ta teďka předává štafetu tomu buvolovi. No a na co ten buvol navazuje, je, že v tom roce 2020, tím, že, jak jsem říkala, ta krysa otvírá ten zvěrokruh, ten cyklus těch 12 znamení, takže ona nám vlastně otevřela cestu do nového 12-letí. Mimo té krysy v loni vládla ještě takzvaná letící hvězda 7. A ta sedmička, to číslo 7, v té čínské kosmologii znamená energie budoucnosti nového. Takže se to dá přeložit jako nová budoucnost. A ještě vlastně začal teda ten nový 12-letý cyklus, do toho to číslo 7, ta nová budoucnost. Takže tam vlastně byl loni obrovský potenciál, že to bude převratný rok plný změn. Což se událo. Možná až jakoby jsme byli dotlačeni do těch změn. No a jak jsem říkala, že já si ráda jakoby představu ty zvířata, jak se ve skutečnosti chovají a vlastně když si představím tu krysu nebo myš, to je jedno, někde tomu říká krysa, někde se uvádí myš, tak krysa dělá co? Krysa furt někde šmejdí, něco zkoumá, něco zjišťuje, je prostě aktivní. A o tom byl přesně ten loňský rok. Nám se vlastně otevřela ta cesta do té nové budoucnosti a my jsme si měli uvědomit, kam bychom se chtěli za těch 12 let dostat. Ideálně. Nikdo nemusíme dohlídnout třeba 12 let. Kdo nedohlídne, tak třeba 5 let, kam bych se chtěla dostat. Jaký život bych teď vlastně chtěla žít? Kým bych se já chtěla stát? Jo? A měli jsme právě celý loňský rok využít k tomu, že jsme si měli zkoumat různé možnosti a cesty, jak se můžeme k té naší budoucnosti, k tomu našemu co,
dostat. Ale právě s tím, že se nám otvírá to nový, jo, že to, jak jsme svět znali, nebo jaký byl náš život, tak uvědomit si, že to už se nikdy nevrátí, protože teď začíná to nový a ta změna. Mm-hmm. Takže se otevřít těm změnám, přestat opět na tom, že všechno musí být, jako bylo dosud, že teď začít jakoby pohlížet na ten můj život a na ten svět jinýma očima. Uvědomit si, jak můžu využít právě všechno to nové, co loni přišlo, tak jak to můžu využít vlastně pro tu svoji cestu. Mm-hmm. Jo, takže zkoumat prostě ty možnosti, jo, tady můžu dělat online, tady můžu, já nevím co, a sbírat si ty informace. A ještě protože jak loni, tak letos vládne silná energie kovu vlastně, byla to kovová krysa a je to kovový buvol. Mm-hmm. Krysa i buvol jsou teda vodní zvířata, jakoby originálně, ale vždycky to poslední číslo toho roku určuje, jaká vládne, ještě jaký vládne prvek na tom roku. A roky, co končí nulou a jedničkou, jsou kovový roky. Aha. Takže proto byla kovová krysa, proto je teď kovový buvol. A navíc, jak jsem řekla, začalo kovové 12-letí. Takže toho kovu se nám tady nakumulovalo opravdu hodně, tyhle dva roky. Aha. A kov právě, k kovu patří hlavně pravidla, řády, systémy a taky třídění. Jo, zajištění správné funkce. Takže je ideální loni i letos si vlastně protřídit ten svůj život a uvědomit si, co si vlastně do té svojí nové budoucnosti chci vzít a co už nechci, co tady chci nechat teďka. Jo. A teď vlastně po té kryse přichází ten buvol. A ta krysa, to je takový malý zvíře a ona umí hledat ty informace, šmejdit, zjišťovat ty možnosti, ale ona nemá tu sílu na to se rozhodnout. Jo, tak touhle cestou, která se mi otevřela ta možnost, se vydám. Proto teďka právě nastupuje ten buvol, což je opravdu silný a mohutný zvíře. A ten buvol právě si má, když to řeknu obrazně, tak on by si měl vzít všechny ty podklady, které mu ta krysa loni nazbírala, všechny ty možnosti, příležitosti, co se mi otevřely, všechno to, co teďka vidím, že bych vlastně mohla dělat, kým bych mohla být, tak teď bych si to všechno měla dát na nějakou hromadu, zalíst si s tím někam do klidu, zpomalit a celý rok klidně přemýšlet, jak se teda do toho cíle dostanu, který jsem si loni určila, nebo k té vizi, která se mi loni otevřela, k tomu, co bych mohla dělat, kým bych mohla být. Tak letos opravdu je to, ty energie jsou vlastně velmi podobné, ty loňský i ty letošní, je to energie vody a kovu, jo? Takže asi se toho moc nezmění letos oproti loňsku. Mm-hmm. Ale ono je to letos vlastně správně, jo? Že my bychom měli se vrátit sami k sobě, odpojit se od těch vnějších vlivů ideálně, vnímat svíš to svoje srdce a tu svoji intuici. Mimo jiné, ten kov je silná energie nebes, jo? Takže se můžeme jakoby klidně častěji ponořit do nějakých meditací. Já jsem, dám takovou vsouku do toho, já jsem byla na čítání duše u mojej kamarádky terapeutky Simony Šormovej a ona to načítá tak jako velmi komplexně a jsou tam různé úrovně toho, čo všetko se tam jako dá zjistit a jedna z toho je akoby taká cnost nějaká, kterou si nesieme, ano. A boli tam samozrejme všetky moje kamarátky, moju máme som to zaplatila a tak ďalej. Takže už začína mať prehľad. No a veľmi časté je, že niekto nesie nejakú tú božú esenciu. Mm-hmm. A ono sa to rozdeluje, treba z niekto je božia láska, niekto je boží súcit a ja tam napríklad mám boží řád. Mm-hmm. A mne to veľmi rezonuje s tým, čo hovoríš o tom kove, že čo to vlastne je ten kov. Ja to tak ako objavujem, lebo prvýkrát som to počula vlastne na inom čítaní duše od Ptea Benodizdi, mi vyčítali, že som archaniel, archaniel nesie túto kvalitu, ten Boží řád a že oni majú takú tú vlastne potrebu, aby tie veci mali zmysel, určitú chronológiu a tak ďalej. A ja som bola z toho taká zmetená, že tak ja som ako, mám takú povesť, že som bordelár a proste nevypadám ako nejaký človek, ktorý by mal řád ako vo svojom živote. Ale začala som to objavovať. Vlastne niekedy nám stačí, že nám niekto len povie, že máš to tam a my tam presuneme pozornosť a vlastne
vlastně i ty, keď si mi čítala Astrotyp, tak tě si mi vyčítala, že tam mám kou a já fakt, kde je? A teda jsem začala zkoumat a zjistila jsem, že ho mám v oblasti technologie, hej, moje na moje technické pomocky, my k tomu jsme šáhnu, to mám jako od úplně perfektně zuraděné všetko, hej, aj ty data v tom počítači a tak dále. No a potom jsem zjistila, že například aj v těch rozhovoroch, alebo tak, že vlastně já velmi rychle si vem utriedit, kam to vedie, kde to, kde začnem, kde skončím a tak ďalej. Viem si držať třeba časový rámec, presne viem, kedy odbyla hodina natáčania a tak ďalej. Takže som si zistila, aha, vlastne fakt. Takže som to dala ako inšpiráciu, že niektoré tie časti, ktoré v sebe nevidíme, tak ich máme asi inde, nech ich chceme vidieť, trebárs. Alebo možno, že ich fakt nemáme a musíme sa to naučiť proste. Ale je časté, že niekde nejaké, že sme sa toho dotkli niekde už, no, aj toho jasne, kovu. Takže. Jasne, no, a možno aj tým, že, jak hovoríš, teraz sú tie energie, jo, tak mne sa tato čas vybára. To budeme vnímať všichni akoby hodne, no, ten kov. A zvlášť třeba i ty lidi, co ho mají v sobě, v tom astrotypu, ale i ty, co ho nemají, tak ho můžou vnímat víc. Těm se to třeba nemusí až tak líbit, že? Protože na to třeba nejsou zvyklí dodržovat nějaký pravidla, řídit se nějakýma systémama, postupama a nemusím to jakoby dělat dobře. No. To je pak zase o tom, že na každýho právě ty energie roku jakoby přináší nějaký potenciál, ale na každýho můžou působit trošku jinak podle toho, jaký energie mám v sobě. Ja som si spomenula ešte vlastne, čo mi povedala raz, tuším, že jedna šamanka, že vlastne voda je úžasná energia, voda je proste intuícia, emócia, nápady a všetko toto teraz, ale že vlastne bez toho korita by tá rieka sa rozliala a nemala by to žiadny zmysel, nič by nikomu nepriniesla. A to korito je práve ten kov. Ten kov, že? Ten přesně, to je vlastne v čínskej kosmologii, jdou ty prvky za sebou, vlastne je to dřevo, oheň, země, kov a voda. A to je takzvaný cyklus rození, jo? Že ten prvek. Třeba dřevo rodí oheň rodí zemi právě, země rodí kov a kov rodí vodu a právě ten kov dává té řece ty břehy, aby se nerozlila. Jako ta voda potřebuje plynout. Jo? Ty lidi, co mají třeba v astrotypu silnou vodu, tak potřebují postupovat furt dopředu v tom životě. Ale právě, aby ten postup byl jakoby plynulej, krok po kroku, tak potřebují ten řád toho kovu. Dělat si ty plány, mít jakoby nějaký termíny a tak, aby právě se zbytečně nerozlili z těch břehů a neupadli třeba do nějaký deprese. Mm-hmm. Takže jiný systém a mají to stejně. Přesně. Je to taky tak, no, v té čínské kosmologii. No a teď ještě se spýtám, ty si vravila, že krysa a buvol jsou původně vodní zvířata, jak to myslíš, jako oni nejsou z vody? Nejsou z vody, ale v té čínské kosmologii je těch 5 prvků. Ale jenom ke 4 prvkům patří nějaký znamení. Těch znamení je vlastně 12, takže vždycky 3 znamení patří k jednomu prvku. K prvku dřevo patří tygr, zajíc a drak. K prvku oheň patří had, kůň a koza. K prvku kov patří opice, pes a kohout. A k prvku voda patří právě krysa, buvol a vepř. Ale vepř byl už 2019. Takže tím teď navážu právě, že jak jsem říkala, že ty zvířata jdou v cyklech a vlastně předávají si ty energie a to další zvíře vždycky jakoby rozšiřuje tu energii. No a my teďka ten rok 2020 a 2021 je start toho 12-letí a je to taková příprava, jo, na ten začátek. Furt jakoby jsme ve fázi přípravy. Loni jsme si měli uvědomit, co vlastně v tom životě chci a kým se chci stát. Ať už se to týká kariéry, nebo toho, že si chci koupit nový dům, já nevím, toho, že chci vydělávat milion každý měsíc, ano, že chci navázat nový vztah, že chci založit rodinu. Určit si prostě to svoje co. Co teda teďka je ta moje vize v tom životě. Letos budu hledat cestu k tomu, jak se teda k tomu, co dostanu. A příští rok právě bude vládnout, to už začne ta energie dřeva, ty dřevěný zvířata, a bude vládnout tygr, bude to vodní tygr, protože zase roky, co končí dvojkou a trojkou, jsou vodní roky. Takže to bude vodní tygr, což je opravdu silný tygr. Jak jsme říkali, ten cyklus toho rození, tak voda zase rodí dřevo, kytky musím zalívat, aby rostly. Takže. Ono jsou tam aj ty 3 dvojky v tom roku celkovo, moje číslo. A ten tygr je právě silná energie nového začátku. Jo, takže to je o tom, že já se teďka připravuju na ten nový začátek. Vystřelím. A realisticky bych měla, pokud na to mám čas, vystřelit až v tom roce 2022 na tu svoji novou cestu. Ale samozřejmě
někdo už ví třeba, jo? Někdo nepotřebuje letos celý rok. To možnost zpracoval. Celý rok strávit tím, že se někam zavře a bude přemýšlet, takže pokud už teda vím, pokud už mi přišel ten aha moment, letos je to fakt, ten buvol patří k takzvanému trigramu hora a to je energie vědění. Jo? On musí fakt vědět, ne si myslet, nebo mít nějaký domněnky, že jo, tak tohle by mohla být ta cesta k tomu cíli. A on se potřebuje hodně opírat o tu realitu, uvědomit si vlastně, odkud jdu a kam jdu. Já vlastně, nás, cíl letošní nás všech by měl být najít si novou cestu. To by měl být cíl letošního roku. Ale nová cesta neznamená jiná cesta. To neznamená, že teď zahodím úplně všechno, jak jsem žila a co jsem dělala a začnu žít jinak. Nová cesta může znamenat jiná cesta. Jo, jak můžu to, co jsem dělala doteď a v čem se mi daří a chci to dělat dál, tak jak to můžu s ohledem na to, jak se teď mění ta doba, jaký se nabízejí nové možnosti, tak jak můžu ty nové možnosti zařadit do toho svého života a začít to, co dělám, podívat se na to fakt jinýma očima a být otevřená těm změnám, nelpět prostě na tom, že to musí být, jak to bylo. Když prostě není možný třeba někdo dělá kurzy, dělat prostě kurzy osobně, tak využiju to, co teď jde, využiju ten online, jo? Že prostě zarytě neopět na tom, že já budu zase dělat kurzy, až to půjde osobně. Jo? To právě letos úplně nebude jako fungovat, protože my bychom si fakt měli uvědomit, že něco skončilo a začíná něco nového a budou teď jiné možnosti a ten svět bude asi vypadat pravděpodobně trošku jinak. Takže to nemusí být nutně nová cesta, ale může to být jiná cesta. A já můžu ty věci začít dělat jinak, můžu je začít dělat kvalitnějc, můžu používat nějaký nový nástroje k tomu, co dělám. Ale mělo by to vždycky vycházet už z něčeho, v čem mám dobrý základ, co už jakoby znám. Tu minulost třeba použít. A potom se teda rozhodnout, co dál. Takže já musím vědět, odkud jdu a kam jdu. A pak teprv může ten buvol vymyslet tu cestu, když vím, odkud kam jdu. Ale pokud nevím tu moji současnou realitu, z čeho vycházím, a nevím, co má být ten cíl, tak k tomu nemůžu najít nikdy cestu. Jo, to je, když já nevím, chci jet do Říma, tak musím vědět, odkud pojedu, jestli pojedu z Prahy nebo z Brna. A potom teprve můžu teda řešit, jak se tam dostanu. Takže to je jakoby nejdůležitější letos, vědět, odkud jdu, jaká je teď fakt ta moje realita, ale fakt bez růžových brejlí, jako fakt ta realita. Já bych som to doplnila tým, jak hovoríš, odkud jdu, a já jsem si tu naurobila taky malý výklad kariéry, takže na to, takže sa mi to celé prepája a mně to přijde, že to odkud, protože to je moja téma, je vlastně ten domov, ten štartovný bod, som já. To som já a já vlastně, takže je to hodně o sebepoznání zase, nás to hodně tlačí do toho, že já odkiaľ vychádzam. Ta moja duša, že mi príde, že pokiaľ veľa ľudí chce plniť svoje poslanie, ano, a využívať svoje dary a má teraz víziu, chcem jen to, jen to, ale vlastne sa nepozná, takže no. Ešte stále je tam možnosť akoby teraz ísť do toho seba. Ale to je to práve hodne o tom ísť, ten buvol patrí k jenový vode a ta jenová voda, to je fakt hluboká voda, taková ísť fakt do sebe klidne, do těch meditací, fakt si nechávat čas jakoby pro sebe, ten buvol, aby mohl využít tu svoji sílu, mohutnost a ten potenciál, tak on potřebuje svůj čas, svoje místo a svoje tempo. Jo, takže do ničeho se fakt netlačit, ale ani ostatní do ničeho netlačit, protože buvola, když někdo pořád postrkuje jako takový to, tak co, už to máš hotový, už to udělal, tak buvol jako je velmi trpělivý, ale když padne taková ta pověstná poslední kapka, tak to jako člověk nechce zažít, rozzuřeného buvola. Takže na to si letos dávat pozor. Jednak my můžeme mít tyhle reakce, ale i okolí, když zase já budu někoho popichovat furt a do něčeho strkat. Takže proto je to o tom fakt letos jako zpomalit. Jo? Fakt jakoby se vyhýbat zbrklosti, nikam se nehnat zbytečně, nelámat ty věci přes koleno, nejít na to přes sílu. Ale fakt tomu nechat ten čas a zvolit si takový tempo, který mě je pohodlný. To, jako, to neznamená, že ten buvol musí být pomalej, on může být i rychlej, ale vždycky by se měl rozhodnout sám. Jaký teda jakoby to tempo bude. Takže vybírat si prostory vhodný pro ty činnosti, které tam chci dělat, ale taky prostory, kde se já cítím dobře. Jo, takže ideálně i na nějaký to přemýšlení, nebo spíš vymýšlení bych řekla, než přemýšlení. My bychom to měli vymyslet, ne o tom jenom přemýšlet letos. Si mít nějaký svoje místečko, když už nemám třeba svůj pokoj, nebo nemám možnost někam odjet a zavřít se tam a fakt tam chvíli přemýšlet, tak třeba nějaký křeslo, nějakou sedačku, nějaký prostě místo, kde je mi dobře.
A fakt si tam třeba občas zalíst, sednout si, uvědomit si všechny ty možnosti, kterými ten loňský rok otevřel a přemýšlet o tom, jakou tu cestu teda můžu zvolit k tomu, abych se k tomu svýmu cíli dostala. Já bych jsem doplnila, že možno, že je dobré třeba se aj, vím, že nám to ta doba tak nějak moc jako neumožňuje, ale je dobré se stretávat minimálně s nějakými lidmi, s kterými mi je dobré, protože vlastně to, co ty hovoríš o těch viziách, já například jsem plná toho, jako je úplně jedno, jaký je rok, hej. Vždycky mám 1000 nápadů, jak by to šlo urobiť a mám ty nápady aj od druhých. Někdo mi něco pově a to a já si povím, no a mohla by si to a tak to se to dá aj tak a zrazu vidím strašně veľa těch možností a já mám někdy hroznou chuť rozdávat ty nápady, protože vím, že jsou lidé, kterým to jde těžko, kteří prostě velmi těžko se k tomu dostávají a buď tam mají strachy, alebo to jsou hodně třeba racionální a nemají takovou tu kreativitu toho, jako vymyslet ty cestičky. Takže to může přijít jakože odjinut, ten nápad. To je přesně ono, teď jsme hezky nahrála. Mimo jiné, co jsem říkala, že patří k tomu kovu, jako ty pravidla, řády, napojení se na nebesa, třídění, tak mimo jiné energie kov je energie, silná energie na pomocných přátel. Takže je to i letos o tom mluvit o tom s ostatníma, o tom, jaký je teda ta moje vize, jak přemýšlím, že se k ní dostanu, jakou tu cestu zvolím. Klidně, právě pokud nejsem jakoby schopná to vymyslet sama, tak si klidně najmu nějakého kouče, nějakého mentora, hledat rady v nějakých knížkách, filmech, nevím. Mm-hmm. Jo, nebejt na to sám, na to, že to musím vymyslet jako nutně já. Ale měla by to být ve finále to rozhodnutí, který bych letos měla udělat, tak by mělo jakoby vycházet ze mě. Nechat si třeba poradit, ale musí to se mnou jako rezonovat. Jo? Ne, právě, že by ta další cesta by měla být moje cesta. Ten buvol je hodně silná individualita. On potřebuje jít svojí cestou, která odpovídá jemu a jemu dělá dobře. Takže vnímat všechny ty rady, ty okolní vlivy, zase se jako nezavírat úplně před tím světem, ale furt si říkat, jestli to fakt ladí se mnou a jestli to se mnou rezonuje. Na to sú možno dobré práce so zámermi, čo ja milujem. Ja, takže stačí zámer, treba raz, nech sa mi ukáže ako, nech mi príde inšpirácia, človek, čokoľvek do cesty. Alebo ak ešte teda niekto blúdi v karmickom kruhu, ja si vlastne teraz uvedomujem, že mne sa podarilo vystúpiť, to je super. Ale vlastne tiež sa mi akoby, že v nejakej oblasti proste furt som sa točila, ja už bože, zase to isté. Tak ja som si dala vlastne zámer, že chcem, aby sa zatvorili všetky dvere, ktoré vedú naspäť do toho kruhu. Všetky, to bol môj zámer. A ja chcem, nech ostanú otvorené len tie, ktoré vedú von, pretože keď sme v tom hlboko, tak nevidíme to z nadhľadu. Vidia to možno iní, ale my nevidíme. Takže som si to takto poistila, keď už teda neviem. A ono sa to fakt vlastne všetko stalo. A to hneď v ten večer som si dala zámer a na druhý deň sa mi zrušili schôdzky, hen to úplne sa presunul, tak to celý všetko proste. takže zámery, no. Záměry to určite, pretože jak ten buvol je mohutný a obrovský, tak on, když udělá to rozhodnutí a vydá se na tu cestu. To se to samotně zaděně, že? No hlavně to taky, ale hlavně už ho nikdo nezastaví, že jo? Jako zkus si zastavit nějakého rozejitýho buvola a tlačit ho zpátky, ať teda nechodí. Takže proto je důležitý si fakt to rozhodnutí letos jako promyslet, jestli opravdu to chci a nerozhodovat se zbrkle, protože letos je tam takový trošku potenciál, že já pro cokoliv se rozhodnu, tak opravdu můžu dojít do toho cíle. Ale někdy to třeba nemusí být úplně to, co chci, jo? To proto se rozhodnu. Mm-hmm. Takže právě proto bychom si měli být fakt jistý, že je to, co chceme. A to se netýká jenom té další cesty, jo? Do těch dalších 10 let, už teďka vlastně už ne 12 nebo 11. Mm-hmm. Ale jakýhokoliv rozhodnutí, co letos jakoby udělám, tak jestli vážně je to, co chci dělat. Protože už, když jak se letos už vydám na tu cestu k tomu mýmu cíli, tak už bude hodně těžký jednak sám sebe zastavit. A jednak ani nikdo jiný mě pravděpodobně nezastaví. A ještě když si představíš toho kovového buvola, to velký zvíře, který je ještě oplechovaný tím kovem. Úplně ho vidím teraz, takovou kravu. Takže to je opravdu takový tank, který se vydá jakoby na tu cestu a je schopný porazit všechny překážky, které na té cestě můžou být. Takže to rozhodnutí, jakýkoliv, který letos uděláme, ať už o našem dalším životě, nebo o něčem, co se týká letoška, může mít jako fakt velkou sílu. Takže proto je potřeba to víc pečlivě vážit. Vycházet fakt z té reality, sehnat si vždycky dostatek informací, všechny fakta. Uvědomit si,
jak jsem říkala, uvědomit si, z čeho vycházím, jaká je ta moje realita, tak to se netýká jenom mýho života, jako mýho zázemí, to, jak na tom teď jsem, ale i jako kdo jsem já, jo, jaký jsou moje silné stránky, jaký jsou moje talenty, já nevím, jaký mám třeba přesvědčení a programy, které mě blokujou, a to všechno letos fakt jakoby vyřešit. Mm-hmm. A uvědomit si, jestli na ten můj cíl, který vlastně chci dosáhnout, jestli vůbec třeba na to mám potenciál, jo? Nebo jestli opravdu to odpovídá mě, nebo jestli to chci jenom proto, že mi někdo řekl, že bych to měla chtít. Super. No mě z toho, když si povedala, co si představila tu buvolaskovu, tak mi to přišlo jakoby zároveň taká silná energie ochrany. Hej. To taky. No, vidíš, kof je taky energie ochrany. Ano. Jakože je to taky neprostřelné, no. Hezky nahráváš na to, co jsem o tom kovu zapomněla říct, ano, mimo jiné, mimo nápomocných přátel, pravidel a tak, je to taky energie ochrany. Přesně tak. A jak jsem říkala, ten buvol, když se rozejde, tak už ho nikdo nezastaví, ale ono to bohužel platí i naopak. On, když se rozhodne, že nikam nepůjde a zůstane stát, tak ho zase nikdo neroztlačí a nikdo s ním nehne, aby teda se na tu cestu vydal. Takže letos je to o tom zpomalit, trošku se zastavit, ale ne, jako nestát, nestagnovat. Furt trošku plynule postupovat dopředu a vědět, jakoby kam jdu, protože jakmile letos zůstaneme stát, je to vlastně o tom zastavit se a přemýšlet, ale proto, abych jako vymyslela to nový a mohla v té cestě pokračovat. Ne se zastavit proto, abych jako zůstala stát a stagnovala. Protože když my jakoby zůstaneme letos stagnovat a stát a neuvidíme tu cestu, nebudeme vědět, co je ten náš cíl a jakou cestou se k němu máme vydat, tak se vlastně teoreticky ten tygr, který přijde v tom roce 2022 a měl by teda vystartovat na tu cestu a udělat obrovský skok kupředu, tak on vlastně nebude vědět, kam má skočit. Jo, a když nebude vědět ten tygr, kam má skočit, tak já vlastně zůstanu v tom životě taky stát a můžu stagnovat celých těch 12 let, nebo nemusím, pak si to třeba rozmyslím další rok, kdy bude vládnout zajíc a tak, ale už mi utečou ty silné energie toho tygra, který mě fakt můžou jako posunout hodně dopředu. A příští rok na to budou ty energie vhodné, prostě vystartovat na tu cestu. Mě napadla taká asociace, keď jsem študovala Montessori prístup k deťom, tak vlastně děti mají také obdobia vývojové, které se nazývá Montessori hovoria okno, jako window, a že se otvorí okno zrazu a to dieťa prejaví záujem o niečo. A vtedy mu zrazu niečo ide hrozně rýchlo a hrozně dobré. Třeba sa zrazu chce čítať, ano, ako moja dcerka. No a práve, pretože tam šlo to, že ten školský systém ako brzdí tomuto, že idú podľa nejakej štruktúry, tým pádom to okno, ono keď sa zavrie a my ho nenaplníme, tým, tak vlastne to dieťa sa potom učí strašne ťažko túto dovednosť, niekedy neskôr si to ako snaží úplne, je to hodne pre neho náročné. Takže vlastne to je to, vlastne to isté, že čo sa teraz deje, že my máme otvorené nejaké okno a je to na nás, pome a teraz máme fakt ako ten řád napríklad, alebo tak, to je veľa ľudí s tým bojuje. Tak teraz to jde lehko, pojďme to využít. Jo, pojďme to využít, no, právě, že hodně lidí s tím bojuje, ale letos je to fakt dobrý, nastavit si nějaký pravidla, jo, právě si zastabilizovat si ten život. Fakt se zbavit toho, co už nechci v té mojí budoucnosti, jo, třídit a nemyslím jenom třeba lidi a nějaký věci, ale i právě nějaký ty svoje přesvědčení a ty programy, které by mě mohly blokovat v té mojí cestě k tomu cíli, kterou se teda budu chtít vydat. A věděla by si o tom roku jakoby nějak nacítit, že čo to bude robit s vzťahmi? To je taká neustále aktivná téma. Se vztahama, no tak ve vztazích se každopádně může začít taky projevovat ta silná individualita toho buvola. Že letos je to opravdu o tom, že můžeme být každý spíš sám za sebe, jo? Že každý může mít tendence myslet víc jakoby na sebe, ale zase jak říkám, ve všem je to příležitost si nastavit nějakou novou cestu, dát si do těch oblastí nějaký nový pravidla, co patří k tomu kovu. Takže kovu to svoje hranice, že? Hranice si stanovit, no, takže i nejenom do oblasti vztahů, ale do všech mých oblastí vlastně v životě bych si letos měla nastavit nějaký nový pravidla, jak chci, aby mi ty oblasti fungovaly vlastně dál. Vyřešit to, co nefunguje. A vidět tu cestu, jak teda chci pokračovat. Super. No a keby jsme
Nevím, na ako dlho by to bolo, keby, alebo môžeme z toho potom urobiť cyklus treba, že ako vlastne by mohli tieto, pre ktoré astrotypy, pre ktoré zvieratá treba, by mohol byť tento rok akoby výhodný a ktoré to budú mať teraz ako väčšiu výzvu? Tak obecně je ten rok výhodný pro zvířata, který patří k těm energiím, který vládnou na tom roku, takže pro vodní a kovový zvířata. Míň komfortně se můžou cítit ty dřevěný zvířata. Oni tam sice mají tu vodu, která to dřevo vyživuje, jak jsem říkala, ale je tam zároveň ten kov, což jde vyloženě proti dřevu a jsou to úplně protichůdné energie. Jak jsem říkala, kov jsou řády, pravidla, systémy, když to dřevo to je právě volnost, nespoutanost, chaos. takže tyhle ty zvířata si můžou jakoby letos cítit trošku omezeně. A stísněně. A teraz hovoríme, keby ľudia si chceli, prostě nevedia astrotyp, tak je to hlavně o tom hlavnom zvierati, který si můžeme vygoogliť, ano, je to ročné. Je to hlavně o tom hlavním, ale právě my tam máme všichni 4 ty zvířata v tom astrotypu, nejenom to, co vládlo na tom roku, ale i na dní, měsíci a dvouhodině. Takže samozřejmě, že nejvíc ten rok může působit na to hlavní, ale působí i na ty ostatní. Jo. Takže když třeba zrovna úplně nevyhovuje tomu hlavnímu, tak může vyhovovat některému jinému, kterému teda můžu dát letos větší prostor a víc ho teda využít. No a pak asi nejméně komfortně se letos můžou cítit ty ohnivý zvířata, což je teda had, kůň a koza. Protože tam vlastně i voda, i kov jdou proti tomu ohni. Voda vlastně hasí ten oheň, a kov jde taky loženě proti, protože oheň je taky spíš jako to dřevo, nějaká volnost, svoboda, nespoutanost. A ten kov zase chce pravidla, řády. Takže tyhle zvířata se můžou cítit taky méně komfortně. A může to, k tomu ohni patří vlastně radost, nadšení, vášeň. A to může být letos právě tlumený tyhle energie, protože ten kov je hodně formální energie. To není úplně o nějakém. Takže právě bude důležitý si tu radost a to nadšení do toho života dodávat vědomě. Protože ty energie toho roku tomu úplně nepřejou, abych prožívala nějakou radost. Takže je to vždycky o tom úhlu pohledu, že jo. No. Ano, úplně teda jsem si představila to moje scény, kdy já jsem vážně přišla za mojím mužem a má úplně zrušit nové to zářeje. Takže ono nás to zase jako vlastně prináša zpět do seba, no. Tyto zatvorené dvere je vždycky, ale jinak někde jsem čítala, že bylo to v angličtině, že rejection is protection, čiže jako odmětnutí je vlastně ochrana, to je ochrana, že tam nemáme jíst, je to dobré pro nás. Takže třeba vstupovat do seba, no. No. Ještě k tomu buvolovi, jo. Ono vlastně, jak jsem říkala, jsou to ty přípravní roky teďka, to je 2020 a 2021, tak se to dá vlastně připodobnit tak, že ta krysa, ono se říká prvopočátek počátku, jo. To se může představit jako nějakou energii vlastně početí, něco prostě začalo novýho a zasela jsem něco novýho. Ten buvol je... jak je to ta energie toho vědění a patří k němu ta trigram hora, tak to se dá přirovnat vlastně k energii těhotenství. Že teďka vlastně já musím ty plody, co jsem loni zasela, tak bych je právě teďka všechny ty moje myšlenky, co teď mám, ty nápady, tak bych je právě měla nechat fakt dostatečně uzrát, aby to rozhodnutí bylo fakt pevný a trvalý. Jo? Třeba a netlačit na to, že to musím vymyslet zítra, že to musím vymyslet příští týden. Mám na to fakt celý rok. Ideálně bych to teda měla vymyslet do září. Abych potom ten konec toho roku využila právě k té přípravě. To září to akorát je těch 9 měsíců. To vidíš, to mě ani nenapadlo. Takže ideálně bych to měla vymyslet do září, abych ještě stihla jakoby udělat nějakou přípravu na konci toho roku. Ale nemusím, mám na to prostě celý rok to vymyslet. Jo? A tam jde právě o to se do toho netlačit. On ten aha moment prostě přijde, když tomu dám ty podmínky. A ta cesta se najednou mi rozsvítí, kudy teda dál. To dítě taky netlačím, kdy má jít na svět, že jo? Ono to ví samo. takže přesně takhle by měly uzrát ty naše myšlenky. No a ten tygr, právě příští rok, to je jakoby energie už porodu. To je, když už prostě se to urodí a začnu to teda dělat. Ale jak jsem říkala, pokud už někdo ví, pokud už ten aha moment přišel a je si naprosto jistý, že tohle je ta cesta, kterou se vydá k tomu cíli,
tak to není o tom, že by teď zbytek roku měl takhle sedět a čekat, až teda přijde tygr, ale prostě klidně to začít dělat. Jo? Můžu začít nějak opatrně, můžu začít zkoumat ty možnosti, ladit to ještě, k tomu kovu patří detaily právě, jo? Takže já si můžu dolaďovat všechny ty detaily, zkoušet, jak co funguje, na co, jak lidi reagujou, a tak, abych to měla fakt už jakoby vypiplaný a načančaný. A v tom roce 2022 se rozjela. Super. No je to tak, jako nedávno jsem natáčala rozhovor o numerologii a takisto jsem se pýtala, protože tam podle toho jdeme v 9-ročných cykloch a jsem se pýtala, že či je možné za jeden rok si odbehnout všetkých 9 dopredu. Takže ono rála, že no, že teda jako je možné, že třeba někdo si jako rychlejšie něco spracuje. Ale aj tak, keď se změní ta energia toho roku, tak aj tak ho to doženě ta téma a možno, že ak už má něco poriešené, tak ako ho to tak jako ľahko nějak prevedie vlastně tým, ale aj tak zažije nějaké změny a tak dále. Takže ještě co mě teď napadá, oni ty zvířata jdou takhle v tom cyklu na těch letech, teda, jich jde 12, ale oni jdou v tom cyklu i v rámci jednoho roku. 12 měsíců, 12 zvířat. No a teď právě vlastně v lednu, vládne buvol a leden je zase startovací pole na celý rok. V lednu si dělám plány na celý rok. V únoru teďka, únor vlastně končí teďka, v únoru právě vládnul tygr, takže v únoru jsme měli začít. Máme. Ještě je únor. Ještě je únor, ano. Takže v únoru máme teďka, nebo jsme měli už od začátku února, ještě na to máme chvíli čas, začít prostě udělat nějaký rázný skok do toho letošního roku a prostě dát vědět o tom, co chci dělat. Aby každý pochopil, co teda letos chci dělat. A pak jako zařvat jako ten tygr. No a teď právě bude březen. Tomu vládne zajíc. A březen je právě zajíc, pro zajíce je nejdůležitější jeho domov a jeho zázemí. A je velmi dobrý v navazování kontaktů právě, v předávání kontaktů, ve využívání těch nápomocných přátel a tak. Takže teďka ten březen bude velmi vhodný měsíc na to, abych si připravila to zázemí svoje, ten domov třeba, nejenom na to další 12-letí, ale právě i na letošek. Takže to využít právě třeba k jarnímu úklidu, k třídění věcí doma, nějakých nefunkčních, kterých se chci zbavit a tak. Ale i pokud mám teda nějaký ten cíl, ať už letos, nebo na těch 12 let dopředu, tak právě třeba v tom březnu zkoumat ty možnosti, kdo mi může pomoct, jo? S kým můžu spolupracovat, ke komu se můžu přidat. Nemusím být na všechno sama, že jo? Takže zajistit si to zázemí nejenom doma a v kanceláři třeba, ale zajistit si to podpůrný zázemí i kolem mě, ve formě těch lidí, který kolem sebe mám a který mi teda budou moc pomáhat. A je to taky o mým nitru, jo? Takže ten březen je obecně o detoxu, ať už té domácnosti, toho domova, nebo i o protřídění toho zázemí kolem sebe, jestli opravdu chci mít kolem sebe ty lidi, který kolem sebe teď mám. A je to i o mým nitru, a to nejenom o detoxu ve smyslu těla, ale i právě mysli, jo, nějakých emocí a tak. Takže vlastně ono, teď se vlastně má rozhodovat zase o nějakém uzavření, nebo já nevím, na 3 týdny, teď nevíme nikdo, jak to dopadne, ale ono vlastně, ať se nám to nemusí líbit, tak ono to vlastně úplně odpovídá těm energiím, který teďka v tom březnu budou. A my bychom fakt jako v tom březnu se měli věnovat tomu domovu. A jít jako do sebe a vrátit se k sobě a právě přemýšlet o tom, jaký zázemí si kolem sebe teďka teda vytvořím, ať už na letošek, nebo i třeba na tu moji další cestu. Takže vlastně vždycky záleží o tom, jak se na to podívám. Jo, takže můžu kolem sebe kopat, ježišmarja, oni mi si zase všechno zavřou a já budu muset být doma. A nebo si můžu říct, jo, tak super, tak si aspoň doma prostě všechno protřídím, všechno si pořádně promyslím. No já ještě doplním, mě napadlo, je to taková věc, která se ozývá teraz v viacerých mojich rozhovoroch, je vlastně budování té komunity. No. A to je vlastně to, co si hovorila, že ta akoby rozšířená rodina, je taký projekt, rozšířená rodina, je taká malá knižka, je o tom vyšla, kde to vymyslel ten Francouz, že vlastně urobit si z těch sousedů akoby přátelů, ano, a poprepájat se různě, prostě začít pomáhat a tím se vytvoří vlastně ta síla, protože my jsme hodně oddělovaní teraz, takže tam jsme vedení k tomu, takže březen. Čo je super, lebo už začíná být teplo, takže můžeme, že i zvon, tam nám to snad nějak neomezí. Takže
minimálně. No právě, fakt navazovat teďka v tom březnu ideálně ty kontakty, i když to není tak jednoduchý, jak to bývalo, chodit mezi ty lidi do té společnosti, ale můžeme prostě navazovat jinak, no, online nějak, nebo přemýšlet o tom, fakt jako, k komu bych se mohla přidat, kdo mi může pomoct, komu třeba můžu delegovat to, co mi až tak nejde, co není moje silná stránka, co mě jenom vyčerpává, tak na koho se na to můžu třeba najmout, komu můžu zaplatit, aby to dělala za mě, abych se tím nějak netrápila, nevyčerpávala. Ale i v té komunitě, jak hovoríš, protože někteří možná nemají peníze v této době, no, a v té komunitě se to dá právě přesně krásně rozložit, že já nakupím tu na babke v potravinách, že ona mi pohlídá děti, protože svoje má daleko a tak dále, že se to dá takto pěkně. Určitě. No, jak je letos ta energie těch nápomocných přátel, tak to by hodně mohlo být, no, o těch komunitách a o tom si rozdělit teda ty činnosti a mít kolem sebe nějaký podporující okolí. Takže vlastně, jak říkám, no, ať se nám to nemusí možná líbit, co nás čeká, tak vlastně je to v březnu docela vhodný využít. A od ten domov a to svoje nitro si nějak teďka opečovat a nechat si prostě na sebe čas. Super. A čo apríl? Duben. Apríl, duben, tam přijde drak po tom zajícovi. Mm-hmm. A drak vlastně je jediný zvíře celého zvěrokruhu, který lítá nahoře a vidí do budoucnosti. Takže v dubnu, tím jak si teď v březnu opečujeme vlastně to zázemí a připravíme si ho na tu naši další cestu, tak Ten buvol vlastně si ten rok naplánoval, ten tygr s tím vystartoval, ten zajíc teďka může napravit nějaký chaos, co ten tygr mohl způsobit, může to zase dát do pořádku. No a v dubnu vlastně ten drak vylítne nahoru a nám se vlastně může ještě víc nějak rozšířit ta naše letošní vize, jo? Nebo i ta vize na ty další roky. My můžeme vidět nějaký další možnosti, vlastně co ještě by jsme mohli jako dělat, co ještě by teda jako šlo, co může to být o takovém nadhledu a fakt o takovém pohledu jakoby do budoucnosti. Jak teda to ještě můžu letos rozšířit tu svoji vizi a ten cíl, co ještě bych mohla jakoby dělat, co ještě vlastně je možný, jaký další příležitosti bych mohla využít. Mm-hmm. Takže tam může, to jsou hodně energie rozvoje, ty energie toho draka, jo? Takže tam bychom se měli věnovat hlavně věcem, který přinášejí rozvoj. Mm-hmm. Je to super, no, já to vždycky připomínám, aj často, keď teraz čítam karty, tak se tam často objavuje taká karta takového nadhledu, že když už jsme dlouho zahrabaní v nějaké činnosti, občas se pozrieť se na to zhora, aha, kde jsem, či jsem náhodou nezběhla někde mimo. To se nám může v tom dubnu, no. Vlastně podívat se na to všechno a z nadhledu, ať už z pohledu letošního roku, tak z pohledu právě toho celého mýho cyklu teďka v těch dalších jakoby 10 letech. Mm-hmm. Nějak třeba ještě trošku skorigovat ten můj cíl na to další 12-letí. Můžu tam vidět něco jiného, nebo můžu vidět, že tohle vlastně asi nebude úplně ono. Mm-hmm. Takže vlastně když se spojí ten drak s tím buvolem, to jsou oba hodně silný zvířata, takže ten buvol ještě může posilovat tu sílu toho draka a vidět vlastně tu vizi a může mu pomoct ještě líp to jakoby promyslet tu cestu k tomu cíli. Uh-huh. Takže to můžou být takový opravdu hodně silný energie v tom dubnu. Super. A dál? Tak dál. Potom po drakovi je had. To se zase, oni se vždycky střídají jangový a jinový, vždycky akce. Aha. Odpočinek, akce, odpočinek. Super, ještě, že nám to takto vymysleli. takže zase přijde had vlastně v květnu. To, je ten, To nás zase povede do malého zpomalení. A ten had zase, jak drak lítá, tak had se zase jako jediný zvíře plazí po zemi. Takže to je ze vzdušných zámků dostaneme tvrdý střed s realitou. Ne, takhle to nechci říct, ale je to o tom, že ten drak jakoby je někdy snílek a fakt hodně fantazíruje. On sice vidí do budoucna, ale někdy ty vize jsou třeba nereální. No a ten, aby jsme tam někde neuleteli, tak proto máme pojistku toho hada. A právě je potom drakovi ten had, aby ty vize toho draka trošku z hlediska reality promyslel. Se uzemní, ano. Aby trošku to zase jako stáhnul na tu zem a promyslel ty vize z hlediska reality, ale hlavně ten had je výborný strateg, on umí všechno dokonale promyslet, ale hlavně má rád dokonalost a umí dát věcem dokonalý obsah i formu. Takže on může tu vizi toho draka zabalit
do nějaký krásné formy a krásného vlastně obsahu. Prostě to dopiplat do největších detailů. A Pohadovi právě potom v červnu je kůň, což je vlastně v červnu nastává největší aktivita z celého roku vždycky. Uh-huh. A ten kůň si právě má vzít tu dokonale připravenou vizi od toho zpracovanou reálnou vizi od toho hada a vystřelit s tím prostě do světa a rozníst to mezi lidi. Jo, ten už prostě jako nepřemýšlí, kůň jakoby umí zaujmout, umí o tom mluvit, je to velmi silná energie, fakt upoutání nějaký pozornosti. Je to fakt hodně vhodný měsíc na to, jet prostě ve všem, co letos chci dělat naplno. Jo, to je prezent. Něco jako blíženec? Mi to tak jo, jako kůň je, to... ježíš, teď nevím, jestli je blíženec v červnu? Ano, tak ano, je. Tak je kůň blíženec asi, no. Je to tak, jako taky hodně vzdušné, komunikativné. Oni ty čínský znamení mají vždycky protiklad vlastně v tom západním. Mm-hmm. Oni, ty čínský jsou sice jakoby po letech a ty západní jsou po měsících, ale oni i ty čínský vládnou i měsícům. Takže vždycky, když je na nějaký ten měsíc právě to západní, tak vždycky je tam nějaký čínský. Třeba zajíc teďka, jak bude, tak ten odpovídá rybám. Mm-hmm. Tygr je vlastně vodnář. A kůň je teda blíženec, no. Dobré. Takže tak. Takže rozneseme to do světa, všetkým vyhlásíme akce. Všechno prostě rozjedeme na maximum, všechno prodáme, natchneme pro to všechny lidi, všechny zákazníky. A červenec? No a pak zase červenec přijde sklidnění. Tu už je pak koza a tu už přicházejí prázdniny, že jo? Takže koza je taková, ta si chce užívat tu krásu, tu společnost, romantické zážitky, nechat o sebe pečovat, takže to už je potom po té první půlce toho roku prostě nějaký zasloužený odpočinek. Tam je to vždycky o tom, že ty energie jsou nejaktivnější v první půlce roku. Úplně nejaktivnější jsou právě, když jsou ty ohnivý zvířata, což je teda spíš květen červen. Pak ten červenec, ta koza už to začíná jít dolů. Takže my bychom ty aktivity, které jsou hodně náročné, se měly plánovat na tu první půlku toho roku. Mm-hmm. A na konci spíš ty druhý půlce roku už jenom dělat nějaké dodělávky a udržovací akce, aby už nám to prostě fungovalo. Mm-hmm. Takže nastavit si spíš všechno teď do té půlky roku. No, potom august. Srpen. Jo, to je opice. Opice vlastně, tam už začíná kovová energie, která je zase o třídění, takže už zase začínám vlastně přemýšlet, co mi tenhle rok, začínám si tu úrodu, co se mi urodila, tak ji začínám jakoby třídit. Jo, dávat pryč ty nahnilý jabka. Co teda vlastně úplně se letos nepovedlo a v čem nechci pokračovat. Mm-hmm. A ta opice je velmi chytrá, jo? Takže ona prostě ví. Takže pak už začíná spíš příprava na ten další rok. Ta opice ještě je taková, ona je trošku podobná té koze, to ještě chce si užívat a hrát si, takže to ještě taková hodně užívací prázdninová energie. Ale už pomalu přemýšlím, co letos bylo dobrý, co si chci vzít dál, čeho se potřebuji zbavit, s čím nechci pokračovat. A po té opici pak v září je právě kohout. A ten už, tam už začíná hodně ta příprava jakoby na další rok. Mm-hmm. Tam už je hodně to třídění, a zase další i doma třídění. Doma bychom vždycky měli právě v tom březnu a v tom září třídit. A tak... Takže ten druhý rok už je, ten druhý půl rok už je opravdu spíš o tom obrátit ten pohled zase už do dalšího roku. A spíš přemýšlet nad tím, co si teda do toho dalšího roku chci vzít, co si nechci vzít, s tím chci pokračovat, bilancovat nějak, začít si plánovat ten další rok. Už to poznáme všetci od septembra, vždycky nám to tak nějak jako, nevím, mně se to teda tak spájá, vnímám to, že skoro všetci, nikto se nezačne těšit, že skončilo leto a že hurá, máme tu temné období dušiček. Vlastně na ten podzim budou to jsou kovový zvířata, ten pes, opice a ten kohout, takže tam se ještě víc zkumulují ty energie toho kovu, co letos vládnou.
Takže tam to pak bude asi i vhodný využít. Já vlastně, když se rozhodnu teda letos pro tu moji další cestu, až mi teda přijde ten aha moment a rozsvítí se mi, tak by bylo dobrý ještě využít toho buvola a ten kov, abych si udělala nějaký plán. Vlastně, abych tomu tygrovi přidala v tom roce 2022 nějaký plán. Takže i proto může být vhodný se nějak rozhodnout do toho září, abych pak využila ty silný kovový energie, co budou na tvorbu toho plánu právě. Třeba, jak se dostat k té větší vizi. On ten buvol je vlastně, to je taková dlouhodobá energie, jo? To je o dlouhodobém plánování. Právě proto se máme podívat teď víc jako dopředu. Jo, ne, dohlídnout třeba až i za ten letošní rok, jaká je nějaká ta moje dlouhodobější vize, udělat si třeba i nějakou nástěnku snů dlouhodobější, nějakého mýho cíle. A právě si i udělat i ten plán, po jakých krokách teda k tomu cíli půjdu. Jo, ten buvol je taková energie vytrvalosti. On jakoby nechce rychlý výsledky, on ví, že k něčemu dojít chvíli trvá a jde k tomu prostě pomalu, ale jistě. Krok po kroku se fakt vždycky dostane do toho cíle, když se pro něj teda rozhodne. Super. No a jaké tam máme ještě zvířata na konci roku? Ty kovové? Potom kohoutovi je vlastně v říjnu pes. Pes je hodně kontrola, ochrana, zajištění funkce. Pes vlastně patří k té energii, která vládne celému letošnímu roku. Jo, to je ten yangovej kov, takže k tomu patří ten pes. Takže ta energie toho psa je cítit celý letošek. To je právě to třídění pravidla, nastavování si nových pravidel a tak. A v tom říjnu to může být cítit hodně. A může být dobrý to využít. No, to je takový měsíc, kdyby jsme měli pokračovat teda v tom třídění. A měli bychom se hodně věnovat kontrole. Zkontrolovat si, že máme, já nevím, všechny smlouvy prostě správně, tak aby nás ten další rok nemohlo nic ohrozit. A že všechno je ochráněný, že mi doma funguje zabezpečovací systém. Je to taková energie pomoci, takže zase můžu řešit, kdo mi může pomoct, nebo komu já můžu pomoct. Po psovi už je pak vepř vlastně v listopadu, to jsou nejslabší energie z celého roku v listopadu. No a vepř si chce hlavně užívat všechny ty úspěchy, kterých letos dosáhneme. Užívat si tu hojnost, ke které se dostaneme. Takže listopad je dobrý věnovat odpočinku, odpočinout si po celém tom roku a zaměřit se právě spíš na to, v čem se mi daří a co se mi povedlo, protože tam u toho vepře hrozí nějaký propadnutí se do nějakých smutků a depresí, pokud se budu moc zaměřovat na to, že se mi třeba nedařilo letos. Takže on je jakoby taky zosilovač toho, co já si myslím o tom roku. No. Jaký bol, hej? Takže vlastně zosilní. Pokiaľ já jsem nešťastná, tak to zosilní. Pokiaľ já si dovolím se ocenit, tak to zase posilní. Ano, ano, ano. A on, vlastně letos ta voda je jinová a ten vepř patří právě taky k energii jinový vody. A ta jinová voda může být hodně hluboká, takže se my se v ní můžeme fakt začít topit. Takže tam ke konci toho roku bude vhodný si dávat větší pozor, no. Abych neupadla do nějakých depresí, smutků a splínů a pokud do toho upadnu, tak si najít někoho, kdo mi pomůže z toho ven, protože ten vepř, když si šáhne na dno, tak on se z něj sám neumí moc dostat, no. Mě napadla vlastně ještě taká věc, protože tam v tom období máme aj vlastně dušičky a protože natáčam aj o tomto rozhovory různé teda z pohledu například starých zvyků a tak dále a v tom období se vlastně otvárají brány mezi tými svetmi a často jsou tam akoby spojenia s predkami a doteraz já jsem mala pocit, že hodně jsme byli zaťaženi různými jakými dušami prísadlými a nešťastnými prostě dušami z rodu, nevím prostě čím všetkým, čo tam bylo to utrpenie, ale teraz jsme hodně toho prečistili, aj kolektívne, aj individuálne ľudia sami. Takže teraz akoby je vlastne možné využiť tieto energie tam na to, aby sme si vlastne prevzali tie dary trebár z toho rodu, hej, alebo tak. Takže, pretože jak hodnotíme, ono to možno má nejaký vplyv na to, jak si vravala, že tam to zosiluje
to, jak já se cítím, tak tam můžu být, že chodí se tam po hřbitovoch akoby, a tak dále. No jako, aké emocie to vyvolává v ľuďoch, že? Takže by sme to mohli jako pretočit na to. Já jsem na to natočila skvělý rozhovor so Zdeňkom Ordeltom o těch predkov, vlastně jako s nimi spolupracovat a vlastně zjistit, v čom byl dár toho rodu, odkiaľ som. A to hodně může pomoct aj té vizi a tak dále. Takže by se to mohlo otočit konečně, lebo vnímám, že november je hodně depresivní mesiac. No, ono to tak odpovídá i ty energie, no. Je to vlastně takovej, jsou fakt nejnižší energie z celého roku a ten vepř může mít k tomu sklony, no, k nějakým depresím a splínu. A on se tak rád jako rochní v těch svých problémech. Dramatujím. A dramatech, takže tam pak to může být nepříjemný, no, pro ty lidi. Takže je dobrý tam případně vyhledat nějakou pomoc. No. A končíme rokom, vlastně to je konec? Ne, vlastně ne pak ještě krysa, ale krysa je právě ten prvopočátek počátku a ta krysa už vlastně energeticky vždycky startuje ten další rok. Takže tam může to pak hodně už zase o zaměření se na ten další rok a sbírání si informací k tomu dalšímu roku, hledání možností k tomu, co chci příští rok zase dělat a tak. Tak to se možno stretneme znova a už budeme úplně transformované, nové, už budeme ošahané, všichni budou znát tu svoji novou cestu. Ano. Budou připraveni na ní v tom tygrově vystartovat. No tam je fakt důležitý, on ten buvol potřebuje tu realitu, jo, a mít tu pevnou půdu pod nohama, takže si fakt letos pro tu další naší cestu vytvořit ty správné podmínky a hlavně dobrý zázemí. Protože čím pevnější půdu ten tygr bude mít pro ten odraz, tak tím dál může samozřejmě doskočit. Že jo? Když se odrazí z nějakého nejistého bahna, kde vlastně se tam sice něco ještě chci, ale vlastně nevím jak, co, kde, kudy, tak pak ten odraz nemusí jako úplně být dlouhý. Souhlasím, já jsem závodně lyžovala a vím, že moment startu je velmi důležitý. Ano. Tam člověk může ztratit několik sekund a vlastně kvůli tomu prehrát celé preteky. Myslím, že se říká, že úspěšný start je vlastně 50% úspěchu nebo tak něco, nebo možná dokonce 80%. Ano, je to tak. Takže je fakt dobrý ten letošní rok se nikam nehnat, fakt zpomalit, vrátit se k sobě, nechat si ten čas na to přemýšlení a připravit si tu půdu pro ten můj nový start, co nejpevnější, aby vycházela opravdu z velké jistoty a reality. A on ten buvol umí fakt zajistit dlouhodobou prosperitu. Jo? Takže když si to letos všechno dobře naplánuju, rozhodnu se pro tu cestu, která bude odpovídat teda mě a která se mnou bude souznít, tak je tam, on je to budovatel, ten buvol. Jo? Ty lidi třeba, co mají buvola v astrotypu, tak oni potřebují něco budovat, potřebují mít v životě pocit, že něco buduju. Takže a je tam pak potenciál z toho mýho cíle vybudovat fakt něco stabilního, něco, co bude dlouhodobě prosperovat, co mi bude přinášet hojnost. A takže tam určitě stojí za to věnovat trošku víc času přípravě a nechtít to všechno vědět hned a nehnat se do toho zbrkle. Ale jak jsem říkala, jo, zase se nezablokovat a nezastavit. Ono to je o tom přemýšlet, ale spíš se soustředit na to, abych to vymyslela. Ale zase netlačit na to, já to chci vymyslet do příštího týdne a už s tím chci začít. Ono je to asi hledat takovou rovnováhu, zase je to o tom sebapoznání, no. Že jsou typy lidí, kteří jsou velmi zbrklí a velmi rychlí, takže pro těch je jako rozhodně lepší teda jako zpomalit, přemyslit, než robit. To jsou právě ty tygři třeba, no. Právě tomu tygrovi nemusí ten letošní rok ty lidi, co jsou tygři, co jsou třeba narození v roce tygra, nebo tam mají někde jinde toho tygra v tom astrotypu, tak ty právě můžou být letos trošku nervózní, protože ten tygr je právě trošku jiný než ten buvol. On je zbrklej. On vidí nějakou příležitost a on nepřemýšlí, jak ten buvol. On se do ní prostě takhle vrhne. Ale letos právě můžou i ty tygři cítit, že potřebujou trošku zpomalit a víc jakoby přemýšlet, protože když se do těch situací budou vrhat, jak je jejich zvykem, tak můžou jako narážet. Jo? No a potom je ta druhá kategorie lidí, kteří právě že mají tendenci opačnou, například také lenivosti a že se nemůžu k něčemu dokopat, aby už něco, takže tam zase je ta výzva v tom, aby trošku teda trošku zabrali. A zabrali, no. Aby si fakt ty cíle určili a vydali se na tu cestu fakt po malých kručkách klidně, jo? Ale prostě jít, jako nestát. Protože ten buvol, to je vlastně jako je pro něj nejhorší, no? Když zůstane stát a začne stagnovat. Super.
Tak pojďme do toho. Pojďme do toho roku a do těch výziev, které nám prináša, aby jsme byli připraveni. Teda já už se těším na 2022, kdy vyskočíme. Tak ahoj. Tak ahoj a děkuju. Naschledanou, ahoj. Tento pořad mohl být natočen díky vaší finanční podpoře. Děkujeme.